Studenti Vysoké školy aplikované psychologie v Terezíně zdaleka netráví studijní čas pouze v lavicích a přednáškových sálech. Škola klade velký důraz na praxi a pořádá řadu exkurzí, při nichž se studenti seznamují s chodem a personálním řízením celé řady institucí. Naposledy zavítali do domova pro seniory v Terezíně. My se studentama navštěvujeme všechny zařízení, nejen takhle sociální služby, ale například i velké firmy, jako je Hendlich nebo Lovosická Lovochemie Lovosice. Vysoká škola aplikované psychologie nabízí obor personální a interkulturní management, tak už z toho názvu vyplývá do řízení lidí, práce s lidma, ale jak říkám, nejen v rámci sociálních služeb, ale třeba i velkých firm, ale i menších firm lokálních. Spolupracujeme s malými firmami, jako je Aquastav nebo Kukla, kam studenti docházejí. Sami studenti podobné exkurze velmi vítají, setkávání se s lidmi bude hlavní náplní jejich práce a konec konců řada z nich již nyní působí na různých postech v oblasti personalistiky a managementu. Oni potřebují v rámci jejich oboru být v kontaktu s lidmi a v rámci tohohle oboru nebo tohohle prostředí domů seniorů Kréta je to velká zkušenost, která se jim do života určitě bude hodit. Takže my budeme v rámci naší školy se snažit i budovat další spolupráce s podobnýma institucemi, soukromými i státními. Exkurzí podnikla Vysoká škola aplikované psychologie v minulých dnech hned několik. Studenti navštívili například také firmu Henlich, Lovochemii či Městský úřad v Terezíně.